Dívej, já jsem tady udělala Dorince dort. No, ten je pěkný, no, ten je nádherný. Ale chápeš, že ten pes nechápe, že má narozeniny, na co jí pečeš dort? Vidíš to, ona tě slyší, chudák. Jo, slyší, no, to bych tě vidět jak. Dorinku, ty máš narozeniny, Belí? To je dobrý, že to je oslava pěkná, no, to je úplně úžasný. Jo. A ten dort vůbec nevypadá luxusně, ale že by mě něco někdy udělala k jídlu, to ne. Ale psům určitě. Ona tě slyší. Jak mě může slyšet, když je to pes? Všechno nejlepší. Ty vole. Narozeninám, ať jsi moje zdravá holka. Budeš mít hodně dobrých kopin, spokojený život se mnou a hlavně ať jsi zdravá. A můžeš mi jako ty vysvětlit, co děláš? No co asi, fotím oslavence, ne? Zůstaň. Oslavence. No ano. A nevadí ti, jako, že tady druhá smečka třeba nic nemá, jako... Teďka je hlavní Dorinka tady. Zůstaň. Dorinka. Aha. To je výborný. Nesmíš, Ale že my všichni chcípeme hladí, to je normální. nesmíš to ještě žrát. Hlavně, že pes se má co nažrat. Fotky, Dory. Dory. Fotky? No ano, Dorinko, koukej. No ale... Hej. Jo, to dáme na Instagram. Jo, Co? jo, super, dobře. Na Instagram. Tak a teďka tam dáme její nejlepší kamarádku. No, vy jste krásní. A Lasko, můžeš mi vysvětlit, proč na tom telefonu máš 150 fotek? No tak protože tohle je událostní den, ne? Musím to natočit a vyfotit. Ne, nesmíš. Událostný den se psama. Ano, přesně tak. Aha. Že tam mají mrkve, to je normální. Ano. Tak, teďka natočím, jak to papá, Dorinka. No, to je výborný. Neposere se z toho? To je psí recept, podle kterého jsem to dělala. No, já nevím, ale... Prosím tě, jak tohle můžeš podceňovat? A já to nepodceňuju, ale... No, Ale prosím tě, Dorince se to líbí, vidíš, jak si to užívá. no to je se to líbí a ta je to úplně na větvi. Dorinka, Ta je úplně že mimo. ti to chutná, Ty že jo? vole. Jak papa, jak jí to chutná. To je fakt roztomilý, no, jak pes žere, vole. Já nechci nic říkat, ale je tady hrozný hýc. Tak co, už máme něco nového, nebo můžu dělat svoje věci, nebo? Můžeš mi říct, jako jste psi, už můžu si dělat svoje, nebo? Počkej, oslava ještě probíhá, ještě jí host tady přece. No dobře, ale tak už můžeme jít, ne? Jo, však už to bude, prosím tě. No, Ty pak nevíš, jak trvá normální oslava narozeninová? ale vím, ale tak trošičku, Zůstaň. jako tady je vedro, já bych si rád dal třeba to pivo, že taky. No dobře, no tak běž. Já jen počkám, až to sní.